Ahoj, já jsem zpátky a jak jsem říkala, tak v tomhle videu se budeme bavit o Willow Brothers. Ti jsou moji nejoblíbenější. Takže, za prvé, Číněk Stýbl je úplně boží, Erik Maldík taky, potom Lenka Kočavíková a no, prostě, jak to mám říct, holky, co tam vystupují, jsou taky super. A prostě se mi úplně líbí všechno. Já si chci spíš koupit jejich tričko, ale nevím jaké. Mně se líbí, no dejme tomu 3 nejvíc. Mám debilní keci a nestydím se za to. I love Willow Brothers, anebo proč se mi nedíváš do očí, když s tebou mluvím. Takže když se na tohle kouknete, tak mohli byste mi prosím říct, které si vybrat. Jedno si musím si vybrat, ne? Já už jsem si řekla 1000krát, že si jedno vyberu, ale nikdo mi s tím nepomohl, protože že jsou všechny pěkné, a to vím. A nebo ještě vlastně jedna. Erik a Čeněk drží ten jejich znak nebo to logo. Tak jestli byste mi pomohli napsat do komentu nebo na moji facebookovou stránku, jak chcete. Takže takže já teď, tak udělám toto. Willow Brothers. Podívám se, jestli to vidím dobře. I'm sick of Chinek's pranks on me. Today it's gonna be my revenge. Takže tady vidíte, tady to je na tom tričku přímo. Tady to. I'm sick of Chinek's pranks on me. Takže třeba tohle byla krutá pomsta od Čeňka. To jsou hrozné ty reklamy. Ňo. This is my revenge for suicide prank. We're in South Florida and I arranged fake news, sleeping pills, and this creepy motel room. Dívejte, teď se dívejte, počkat. Jo. Je čas vstávat. To je krutý teda. Oh. Takže odebírám. Takže strašně se mi to líbí. Tady oni jsou úplně bombastičtí a prostě není co dodat. Takže tady mám stránku www.trikator.
Jo. Takže třeba mám jo, Viral Brother. Ale to je úplně něco jiného. Tak dáme tady Viral Brothers. Tady mám triko, to se mi taky líbí hodně. Ale je to pánské tričko. Ale může tady být i ženský, na holky. Tady je Lenka Kučavíková. Tady je i Čeněk. A vypadá to nějak takto. Tady tohle, to se mi líbí. Nebo... třeba... Jo, tady. Tady toto se mi strašně líbí. Než se to načte. Tak. To je taky moc boží tričko. Ale co se mi nejvíc líbí, tak je... Mám debilní keci a nestydím se za to. Tady jsou holky. Mám debilní keci a nestydím se za to. Jo, takže já si to prostě musím koupit. Prostě musím. No a tak tímhle bych jako kdyby zakončila ten vlog. Třeba nějaký, třeba v sobotu natočím další, jak uvidím, podle času. A tak lajkujte, odebírejte, sdílejte a čau!